Tak ahoj, zdraví Fanda Olča. Teďko vám jedeme ukázat místo, ke kterému máme velice silný vztah. Máme na to takový ty nostalgické vzpomínky, ale je to už dneska takový trochu retro, tak se jdeme podívat, jak to tam pomalu upadá, nebo co se tam s tím děje. Tak se máte na co těšit, jdeme na to. Právě jsme odbočili k autokempu Hluboký v Holicích. Tady se zastavil čas prostě, no. Je to smutný, ale je to tak. Tak a my to tady jdeme společně teď prozkoumat a všechno vám tady ukážeme, ceny, co se tady změnilo, jestli je to tady pořád stejný, takže máte se na co těšit. Cedule Holice, LPG, restaurace na Hlubáku 11 až 22, tak určitě něco ochutnáme. Smažená gouda, cheeseburger, česnečka, tak se jdeme podívat dál. Autokemping Hluboký, kde pak vůbec ani ty větve prostě neostříhají nic, bojí se toho, aby to nestratilo ten svůj původní ráz. 32 let dozadu. No, golfové hřiště asi už je opravený konečně, protože po spoustě let, že to vypadalo, že to tady úplně skončilo, tak tam se to... Takže tam se budeme určitě taky podívat. Tady je hlavní vchod. Kde je benzínka malá? Benzínka na plyn, ta už je tady taky spoustu let. Tak, jedna retro cedule, vítáme vás. Co tohle jste v ruštině asi? Přivěcujem vás, welcome, salutí. Tak se jdeme podívat na ten mezinárodní kemp. Teďko se tady díváme spolu na ceník. Takže ceník tady je stan pro 2 osoby 70 korun, stan pro 400, osobní auto zavětí 70, motorka 30, mikrobus 150, takže ty ceny jsou takový standardní jako všude, ale vás určitě bude zajímat. Dvoulůžkový sud je za 390 korun a multidomek, to je tady hnedko vedle recepce, tak ten stojí 1300, 4lůžkový, a nebo 3lůžková chatka je za 670 a 4lůžková za 750. Tak a my se jdeme podívat po areálu. Všechno vám tady ukážeme, provedeme vás tady. Tak tady hned u vchodu byla první restaurace na Hlubáku. Teďko je teda zavřená, nevíme ještě, jestli ji budou letos otevírat nebo ne, to vám zjistím u paní recepční. Tak je tady vidět, že přece jenom nějaký osazenstvo kempu tady je. Přibyly tady mobilhajmy, dřív tady měli jenom klasický takový ty buňky, ty stavební. A taková jedna z atrakcí, na kterou tady vždycky lákali, byly tyhle ty sudy. Chtěl jsem vám ukázat to zevnitř, ale paní recepční mi říkala, že teďko momentálně zrovna jim odjeli nějaký hosté, takže sudy nejsou uklizený. Měli tady nějaký fotbalový klub, nějaký prostě turnaj dětský. Tak jenom vám to ukážu aspoň takhle zvenku. Je to opravdu takový retro. Tak takovýhle soudky. Vevnitř jsou teda dvoulůžkový postele. Se pokusím vám když tak sehnat ještě k tomu nějaký obrázek zevnitř. Prostě tady předtím, jak to je takový neupravený trošku, že tady... Je to hrozná škoda, no. Je vidět prostě ten kemp kdysi dávno prostě byl opravdu populární, že jo, tady holický motocross, jezdilo se tady, ten kemp byl vždycky úplně našvihaný a dneska to jako asi se s tomu snaží dávat nějaký druhý dech, ale moc se jim to nedaří, no. Takže tady je takováhle část těma sudama, tady teda přibyly ty mobilhajmy. Tady jsou takový ty klasické buňky. Dokonce si pamatuju, že asi před 10 nebo 12 lety jsme v téhle desíce byli ubytovaní s našima dětma, že jsme se měli na víkend, aby jsme je vzali do přírody. Já jsem teda odjela, protože tam byli pavouci. Olča teda odjela, nechala nás tady, protože bydlíme nedaleko. Olča říkala, že ráno zase pro nás přijede, takže jsme tady jenom přespali a druhý den jsme zase se vrátili domů, ale chtěli jsme dětem ukázat takový jako zážitek. Měli jste zaplacený 2 noci, ale měli jsme zaplacený 2 noci, ale zdali jsme to, vydrželi jsme jenom 1. Tak a my se půjdeme podívat dál do kempu, co tady všechno ještě nabízejí a jak to tady všechno zůstalo stejný, nebo co se tady změnilo. My jsme tady byli s Olčou v roce 1993. Měli jsme to jako naši první takovou dovolenou tady ve stanu, zhruba někde tady v těch místech na tady tom Y. Tak zhruba někde v těch místech. Tenkrát to teda vypadalo úplně jinak v tom 93. To jsme skoro to místo tady museli vybrečet, protože ten kemp byl úplně narvaný k prasknutí. A takže my jsme tady trávili takhle první dovolenou, proto tady na to máme takové vzpomínky. Dokonce se nám tady tak hrozně líbilo tenkrát, že jsme
Když jsme tady byli asi už týden, tak už nám došly peníze, jsme jich moc neměli. A tak mamka Olči tady pracovala nedaleko, tak jsme si tady v půjčovně půjčili kola. A s těma kolama jsme dojeli si k mamce pro Fasuňk. Ta na nás koukala, já myslela, že jste na dovolený. No my jsme, ale došly nám peníze, tak jestli byste nás nemohla trochu založit a my bychom si to ještě za pár dní prodloužili. Takže takovouhle historku tady máme k tomu autokempu Hluboký. A my se pomalu blížíme k druhé restauraci, ta snad funguje celoročně. Tady jsou dokonce nějaký hosté. A teďko vám tady ukážu pláž a ty věci, které jsou tady okolo. My když jsme tady byli na dovolený, tak tady byla jenom klouzačka do vody. Ten tobogán, ten jsme objevili až potom po letech, když jsme tady přijeli s dětma. Takže ten tobogán už tady taky nějakou chvilku je. Tady je dětský hřiště. No tady je teda pláž, jako lidi jsou nějaký ve vodě. Oni to snad údajně před několika lety nějak dosypávali pískem nebo něco, aby hned ze začátku člověk nechodil v blátě. Ale stejně je to rybník. No. Tady je takovýhle sezení retro, z palet. Tak tady máme prolizačky. Dětský brůzdaliště nefunguje. To už dávno je zavřený. Vstup na dětské hřiště na vlastní nebezpečí. To se ani nedivím, když vidím některé ty prolizačky. Ty už by asi dávno dneska nesplňovaly normu. Tady vypadá, že jsou nějaké převlíkací kabinky a dokonce i sprchy. Ale samozřejmě nevím, jestli to funguje. No a tady je nějaký molo. Tak se jdeme spolu na něj podívat a budeme se taky modlit, abych se tam nepropadnul. Jdu radši u kraje a držím se zábradlí, protože mám strach. Tak, takovýhle je pohled z mola. Na rybník Hluboký. Tamhle naproti, tam jsou chatky za těma stromama, tam je taková chatařská oblast. Tak, tam měla chatu Olči teta, taky jsme tady jednou spali nebo dvakrát. A tamhle dokonce nějaký nový altánek, to ani nevím, co je, tam se ještě půjdeme podívat. Jestli tam něco vzniklo, takže takhle na těch březích jsou chatky a na tomhletom břehu, co jsme my, tak to je ten kemp. Tak Oli, podívej se, jak tady riskuju pro naše fanoušky. Pro naše fanoušky, po čem tady chodíme. Tak, dneska je tady v kempu ručno. Jsou tady nějaký ještě fotbalisti dětský, říkala nám paní recepční. Ale jindy asi by to takhle ručný nebylo. Karavany teda tady nějaký vidím tady i otevřený nějaký dvířka prostě v těch buňkách, nebo co bych to řekl, chatičkách, dejme tomu. Takže nějaký lidi tady jsou. Teď se budeme podívat spolu ještě do restaurace. Dáme si nějaké občerstvení, jestli tady mají, všechno vám natočíme. Tamhle bylo to molo, jak jsme se teď byli ukázat, to je ta restaurace a tady jsou další chatky. A oproti té době, co pamatuju, tak aspoň některé už jsou obložený, to je vidět, že to je, nebo aspoň přinejmenším natřený. Protože my je pamatujeme, že byly takhle hnědý, jako jsou ty zadní. A tyhle ty už jsou takový bílý. Ceník jsem vám tam říkal na začátku, tak vám ho ještě můžu dát někde do popisku. Jako jediný, co se tomu kempu tady nedá upřít, tak to je taková ta atmosféra. Na to, že jsme takový malinký kousek od Holic, od Pardubic, od Hradce Králové, tak prostě je to taková oáza klidu tady. Jo, člověk si úplně umí představit, že teď bych se tady zastavil, sedl bych si tady u toho rybníku a je tady absolutně ticho. Jo, je to tady jako na tohleto tady je krásný. Škoda, že prostě do toho nedají trošku víc peněz, aby to ještě vylepšili. Tady je taková retro cedule. Situační umístění chat v rekreační oblasti Hluboký. Jo, tak tady takováhle recepce, tam jsme byli. Tady je ta pláž, parkování. No to už se dneska nevidí, takováhle cedule. Ale funguje. Tak tamhle v pozadí je vidět to molo, po kterým já jsem šel. A tady je takovýhle ten plovoucí molo, nebo co to je. Tak jsme k tomu došli a jsme jakoby úplně na druhém konci rybníku Hluboký.
Jsme na protějším břehu, u rybníku Hluboký. Tady jsou takový ty staré chatičky, nebo... A tady teď jdeme s holčou a koukáme na takovouhle krásnou se solárama dokonce. To bych si dokázala představit, jako takovouhle. Takovouhle, to je krásná teda. Nádherný. Dokonce koukám, že má i klimatizaci. Je to tady hezky upravený. Koukám tady v kuchyni, ta krásná baterie. Aha. Metro sklený. No, tak to je nádhera tady. To je pěkný. To je pěkná. Tady mají takovouhle terásku s výhledem přímo na rybník. Takže to je moc pěkný tohle. Soláry z obou stran, nebo... Perfektní. Tak a tady teď už jsou zase ta stará zástavba, ty původní, které tady jsou už od začátku. Vypadá, že jsou opuštěný hodně, víš, že jsem to ani nejezdil. No, některý teda vypadají, to je úplně takový staré. spustlý tráva. Člověk si říká, ježišimarja, jestli sem vůbec někdo chodí. Vypadá, že ne. Že se o to lidi nestarají vůbec. Tady asi jo, tam má nějaké sezení. Tady to je pořádná chata teda. Taková chalupa spíš zezděný. No, spousta věcí tady vypadá teda hodně opuštěně. Koukám, jak už na chatičkách přibývají soláry. To je vidět. Ale trpí tady střecha strašně. Tady trpí střechy, ale tahle vypadá hodně zrekonstruovaně. A my pomalu obcházíme rybník Hluboký a půjdeme do kempu z druhé strany. Tak, tady v kempu Hluboký samozřejmě půjčují i šlapadla a loďky, kromě jiných věcí. Tak a my jdeme na nějaké občerstvení se podívat. Kluci furt ve vodě řáděj, tak asi vodička bude teplá. Tady máme teďko hranolky, nám přinesli. Ještě jsme si objednali 2 klobásy, tak ty tam budou taky za chvilku, nevím, co oni tak dlouho dělají. A když jsme sem přišli, tak jsme nám tam četli tu nabídku, takže hamburgery neměli, ty tady zapomněli smazat, tak nám paní nabídla smažáka, tak jsme si objednali smažáka a smažáka samozřejmě nám řekla, že už taky není, takže máme aspoň 2 klobásy, no. Je to takový úpadek tady trochu teda, no, jsme z toho takový zklamaný, no. Paní Uvokínka neuměla počítat, vlastně, že jo, tam napočítala klobásy úplně za jinou nesmyslnou cenu, asi za 400, 2 klobásy, tak říkám, to se mě nějak nezdá, tak to přepočítali. Přišel kuchař, tak povídal, no tak to se paní asi nezná ceny, tak nám pak řekli jinou cenu, tyjo, no teda, tak to jsem z toho tady dneska úplně v rozpacích. Už nám přinesli klobásu a k našemu úplnému úžasu, tak jsou na talíři 2 takovýhle velký, tyjo, já jsem myslel, že bude jedna. A teď máme 2 takovýhle macáky, no, tak teda... Vezmeme si domů do boxíku. To asi si vezmeme domů do boxíku. No, ve vodě pořád jsou lidi. Tak jdeme na klobásu. A tady je teďko u té venkovní restaurace, tak tady je takhle to vevnitř. Tady jsou sprchy, toalety a prádelna. No, tenhle ten nájezd, nebo ta dlažba, to všechno, to je tady vlastně těch 30 let, jak to bylo i předtím, no, když se podíváte. To je bída teda už, to je špatný. Ježiš, to je špatný. No, tak to je teda špatný. No, tak co vám budu povídat, přátelé, tohle je teda... To je těžký retro. Zřejmě jsme byli dřív všichni mý nároční, nebo si to neumím vysvětlit. A nebo je to ještě všechno jednodušší, nebylo nic na výběr jinýho, tak jsme vlastně všichni neznali, že je něco lepší, a tak jsme brali
to, co bylo. To je Oli, teda to byla hrůza nám tam. to nepřišlo tenkrát, že to je špatný, že jo? Nám přišlo takový standard. Nám to přišlo úplně v pohodě, ale dneska, když to člověk vidí s odstupem 30 let, ty záchody, ty sociálky, tak jsem se tam bál vůbec chodit na to, že tam jít na nějakou potřebu, to bylo. Tam nejsou toaleťáky, není tam mejdlo, není tam nic. Je to hrozná škoda, protože ten kemp by měl takový obrovský potenciál, jo, taková obrovská historie za nimi, tolik lidí tady bylo prostě a takhle to nechávají umírat postupně. To už je hodně smutný. No, takže tohle to byl takovej výlet na Hlubák, na naše vzpomínky, který teda hodně se budou teďko otřásli, protože ten stav je úplně žalostný. Tady vlastně to je nějaký takový ten větší apartmán. To je větší apartmán tohle, ano. Jo, tam by to mohlo být jako tenkrát v té době víc luxusní takový. Tak, tady jsou ty studie ještě vidět. A tady na pravé straně to si... Minigolf tady ještě. Ano, minigolf. No a tady na pravé straně si pamatuju, že jsme sem chodili ještě pro pečivo, to ještě fungovalo jaká malá prodejnička přece. Ale to už je fakt dlouho. No a takže nashledanou, no. Au revoir. Das vidania, auf Wiedersehen, so long, arrivederci. Tak to tady zůstalo tyhle ty velkolepý nápisy, ale zdaleka si myslím. Pamatujeme si, že my, když jsme tady byli, tak sem jezdili Holanděni, protože tím, že byl v Holicích to mistrovství v motokrosu, tak to tady opravdu jakoby bylo hodně naštěvovaný, jo? I zahraniční karavany, ale dneska, když se podíváte na nějaký ty kempy, nějaký jsme třeba natáčeli už v Chorvatsku, tak to je úplně na jiný úrovni. Tady prostě to je takový jako, že z toho jenom jakoby jdou peníze a nikdo do toho neinvestuje. Protože to nemá pořádného majitele. Nemá to pořádného majitele, když je majitel holický automotoklub, tak to prostě asi ty lidi, kteří se o to starají, tak tomu nedělají moc velký jméno dobrý. No. Škoda. Je to škoda. Původní záměr byl, že pojedeme na kole, aby jsme vám to tady ukázali. Nakonec jsme teda vytáhli Megánka, protože když jsme vyjížděli z domu, bylo 31 stupňů. Tak jsem říkal Olče, Oli, hele, jestli chceš, aby mě praskla hercna, tak jedeme na kole. Jestli chceš, aby jsme tam dojeli, tak jedeme autem. Takže naštěstí vyhrál zdravý rozum. Škoda, tak Příště. To bylo z dnešního krátkého výletu na Hlubák všechno, my tomu říkáme Hlubák, takže to je rybník Hluboký u Holic. Chtěli jsme vám poděkovat, že nás sledujete. Za každý komentář a že se nám rozrůstá kanál, že přibývají odběratelé a budeme se těšit spolu u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.